a ponožky. Ale jako jo. Na ty jsme koukali jenom jmenuje. Ne, já tam byla ta. A to už bylo po druhý, to byla nuda. Co to je? Pokletí před tím králem. Co je to sněhurva? Slyšela? Jak jsem to psala, a bylo to a on prej. Nevyjadřuj se. Prej, Susko, pamatuješ? Jak jsme koukali na baleriny a ponožky a ty, jaký to tam mlasklo? No Zuzka. Hej, ty máme dneska na sboru. Pokletí se tím Dneska na sboru jsme se bavili o tom, s kterýma dírama se dá mluvit. Dobrý. Prdelí, píčou, nosem, ušima. Už ti dávají tu hororovou sněhurku. Život je prdě. Jak máte koty, to je prdě. Já když chtěl mluvit, tak... Tak prdě! A mě už bojí hlava, jako jo. A mě netrž pěkně, já mám kozy v puse. Je to na velký. Máš kozy v puse. A jako nosíš někdy baleriny a ponožky. Jo, teď já to nosila do školy přece. Takový ty cinkovaný ponožky a takový ty černý baleríny. To si nepamatuju. Já jo. A teďka... Debil. A teď budeš potrestána. A už to jelo. Takhle pomalu, jo. Než